Štefínek, jak? No, tecínko. Já ti dám, tecínko. Já pro tebe nejsem žádná tecínka. A už nikdy nebudem. Tak ale to by stačilo, sestra. Co si to dovoluješ, ty sopláku? Jaká jsem ti, já, sestra. To neblázní. Nebo daj. No, tak ale tak ráchovám, já možu kožu nedám. Ale to by už stačilo. O čo tu jde? Ty, do včilku sa neseral, tak včil nezavazaj. Aj tebe sa ujde. Ale ty od mojho muža daj ruky preč. Ale pocívajte, jaká bojovná. A že a bánka. No to sem ešte nevidela. A keby to nevidela, tak bych nevierila. Ja sa radšej ani nekúkam to, ke pozdvižení. Dajte mi mu lepší, krajší, no lepší.
hostinu. Najprv tu Íre a potom tu našu. A všetkých vás na ňu willkommen. Posifáme. Und für dich, Heimrich, mám ještě jeden geschenk. Dám vám doppierum Lin. To je kula má, každina moja, už mám je pokoja. To je kula má, každina moja, už mám je pokoja. To je kula má, za pánem, za pánem, spasí rovnou mě. Grom si vede grobku, jistě v svoju jurku, muzika hraje. Grom si vede grobku, jistě v svoju jurku, muzika hraje. A všetci! Duše, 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 to je kula má, každina moja.